Nejvíc dotazů jde na tuhletu malinkou řezačku polystyrenu. Takhle má 15 a tady máme odřezek kolik 11,5. 15 by měla zvládnout bez problémů. Máme do zásuvky, signalizaci to nemá žádnou. To poznáme už podle toho, že se tady hulí z drátu. Je to takový malý prcek. Hlavně si vždycky člověk musí dávat majdla, kde je nějaký drát, aby opravdu. Tak to zkusíme. Jo. Žádnej ten, těch 8 voltů, tady krásně. Hodí se to i na modelářský účely. Pro nějakého šikovného modeláře. Letecký modelář, lodní modeláři. Jo, jde to i takhle. Jo, nemusíte vysloveně na nic čekat, když ji zapnete a můžete hnedka se do toho pustit. Jo, tady opravdu si člověk fakt může vyhrát s polystyrenem, jak chce. A očistíme to. A asi z ukázky by mohlo stačit. Bacha na to, kam to dáváte, jinak si to propálíte.